Clash Royale. Čau lidi, vítejte v našem videu. Dneska musím ukázat další OP deck, který jsem zase našel, nebo respektive ukradl od jednoho z nejlepších hráčů na světě, jmenuje se Okrep, pravděpodobně ho neznáte, ale to nevadí. Důležitý je, že to je dobrý hráč, takže i ten deck by měl být docela dobrý. Já sám jsem ho zkoušel a ani zatím jednou jsem s ním neprohrál. Sice to bylo zatím nějaký jenom menší challenge, takže uvidíme, jak mi to půjde dneska, jestli tu challenge dohrajeme do konce. Pokud víte, teďka běží nějaká ta Arena Challenge, takže tu se pokusíme dohrát dneska. Chybí mi tam poslední Legendary Arena, takže pokud dáme 3 viny, tak to dotáhneme do konce tady s tím deckem a uvidíme, jak se mi bude dařit. Ale to už asi všechno, co jsem chtěl říct na začátku. Pokud by vás zajímalo originální video nebo kanál toho Okrepa, myslím si, že má taky YouTube kanál, tak to dám dolů do popisku. Teď už se ale jdeme vrhnout na to. Máme tady vlastně ještě otvíračku Clan War Chests Gold 1, stejně jako před 14 týdnama. Takže podíváme se na to, uvidíme, jestli padne legenda dneska a jdem si to otevřít. Tak co pak tam máme dneska? 7000, to je super. Archerky, to je gold navíc. V podstatě všechny common jsou gold navíc. Díky. Hordu ještě na max nemáme. Je zajímavý. 5 barelů, to se hodí. Potřebujeme ještě nějaký epiky, ale myslím si, že nepadly ještě žádný rare, takže asi legenda nebude, dáme pánové, myslím si, bohužel. Přesně tak. Nevadí, gardy se hodějí a 102 hogů, proč ne? Tak jo, to nebyla zase tak špatná čestka, mohlo to být horší. A tady už máme ten deck s tím golemem, tady takhle. Ne, tak to není on, to je ten minulej, dobře, tohle je ten on. Ano, je tady Double Witch combo, jak už jste asi poznali z miniatury, budeme dneska hrát golema s Double Witchkama. Což je hodně OP, ale má to taky své nevýhody, třeba to, že to stojí 46 elixíru a přesně proto tady máte ten elixír kolektor, bez kterého prostě nepřežijete. Potřebujete ho, abyste vyhráli, takže ho musíte bránit za každou cenu a i když vám sundá jednu taverku a elixír kolektor přežije, tak to většinou stejně vyhrajete. Takže důležité je první pravidlo chránit elixír kolektor jako s každým golem deckem, myslím si, že to je velice jednoduchý. Potom snažit se tady bránit, je to takovej poison bait, protože nepřítel bude potřebovat poison na klidně Dart Goblina, na Skeleton Army, na Vičku, na druhou Vičku, takže se ho vyplejtvá a potom jste v čoudu, no potom je váš oponent v čoudu, pardon. Potom co Vička dostala buff, tak je strašně silná, odolá proti tomu poisonu, který právě teďka přežije a poison je v podstatě jeden z nejhranějších spelů a pokud by někdo chtěl jít s Vičkou a nebo najít Vičkou proti nám, tak tady máme právě Lightning, který je hezky skantruje. Takže já doufám, že se to tady s tím deckem dneska povede. Uvidíme, jak se nám bude dařit. Jak jsem říkal, mám tady... Ona ta challenge skončila. Ona ta challenge skončila, já myslel, že ta arena challenge ještě pokračuje. Dobře, tak si s tím asi zahrajeme něco jiného. Tak já jsem si dneska myslel, že si zahrajeme tu arena challenge, ale ona to právě skončilo. Škoda, nechal jsem si tady ten poslední level pro vás, že vám to hezky na něm ukážu, ale vypadá to, že ne. Dobře, teď otázka, koupíme si Grand Challenge nebo Classic Challenge? Minule mi pár lidí nadávalo, že jsem gemař a kupuju si pořád grandy, takže si koupíme asi Classic Challenge, abyste byli jednou spokojeni. A jdem teda na to, uvidíme, máme ten deck, máme ho. Dobře, jdem do první bitvy, uvidíme, jak se nám bude dařit a... Zad nám to půjde. Popřejmě oponentovi good luck. Samozřejmě vhodný je, když máte Elixir Collector jako svoji první kartu, nebo ve vaší starting hand. Což my teďka nemáme, ale to nevadí, máme ji tady už... Hned jako další kartu. Mám tady Dark Goblina dozadu, pokud použije nějaký lock nebo light nebo poison, tak to tolik nevadí. To je akorát dobře. Dobrý, připravíme si skarmu, hned jak ten poison vyprchá, tak na to dáme. Dobrý. A sice nám teďka trochu ubral, ale to vůbec nevadí. Jak jsem říkal, dokud nezničí váš elixír kolektor, tak je to v pohodě. Navíc si vyplejtval poison, který teďka nemůže použít na náš kolektor, takže by to mělo být naprosto v pořádku a my si teďka dostaneme do velký elixirový výhody. Dáme sem asi Vičku a pokud budeme mít dost elixiru, tak předhodím i toho golema. Tak použil radši Lightning, nebudu to riskovat. Důležitý je ubránit ten náš elixir kolektor. Zase se vyplejtoval poison, což byla podle mě velká chyba od našeho oponenta. Giant Skeleton se nedostal k naší věži a my teďka můžeme zandat velký push s golemem. Sice ještě není double elixír, ale to podle mě vůbec nevadí.
Máme velkou elixirovou výhodu, takže oponent bude mít co dělat, aby to udefoval. A musíme nějak dohnat ten, ten jeho damage. Má sice ten poison, ale to podle mě moc nepomůže. Dark Goblin má velký range, takže se mu možná i vyhne. Máme tady lock proti jeho Dark Goblinovi. Dáme sem Vičku. A koukejte se, co to teďka udělá. Myslím si, že jeho první taverka půjde dolů. A možná půjde i na 3. A on má ten poison, takže asi nepůjde. To nevadí. Zandáme klidně druhý elixir kolektor. Poison nemá, takže nemůže se proti tomu bránit. Můžeme tady hodit možná blesky na toho Wizarda, proč asi ne. Dobrý, a můžeme zandat poslední push, který on určitě neudefuje. Máme tady lock pro jistotu ještě. Oh, možná, že nás tady dožene dokonce. To jsem nečekal. Sakra, trošku jsem oponenta podcenil, to uznávám. Ale mělo by to být stále v pohodě, máme velkou elixirovou výhodu. Dáme sem Glema trošku dopředu, aby se nemohl dostat, aby se nic nedostalo k tomu kolektoru. Potřebujeme ten lightning a myslím si, že tady to bude GG. Dáme sem druhou vičku. Vyplýtval se zase poison. Ale týpek na 3 nechce jít vůbec. Jako nedivím se tomu samozřejmě. Dáme sem zase golema. A uvidíme, jak dlouho dokáže odolávat na našem pushům. A myslím si, že moc dlouho ne. Wizard mě štve. Dark Goblin taky. Je to všechno lognem. A nechci udělat nic stupidního nakonec, takže půjdeme hezky pomalu. Dáme sem golema takhle sem. Oh, tak toto s tomu moc nepomůže podle mě. Nevím, co tady s tím bude dělat týpek. Teď si vyplejtoval spoustu elixíru, takže to vypadá, že tentokrát už fakt na ty 3 půjde. Mám připravený lightning na jeho Wizarda. Přesně tak, to jsem čekal. A tohle to bude GG. V podstatě věděl jsem, že tady to vyhrajeme od té doby, co nám nezničil ten náš elixír kolektor. Pokud nám totiž elixír kolektor nezničí, tak se dostaneme do té obrovské elixír výhody, ze který on nemá šanci se dostat, nebo proti který on nemá šanci vůbec bojovat. Dobrý den do další bitvy. Nevím, jestli to byla zrovna ukázková bitva, ale nějak se nám podařilo vyhrát. A tentokrát nemáme kolektor v naší starting hand. Uvidíme, co oponent hodí za toho Gianta. Giant sice dá nějaký ten damage, ale v pohodě. Hrajem samozřejmě beatdown deck, což znamená, že radši uděláme větší combo a necháme si dát damage, než budeme defovat všechno. Tady proti tomu nevím moc co dělat, asi to muset lognout. My se totiž budeme muset dostat nějak k tomu elixir kolektoru, což jsme teďka udělali. Ale museli jsme kvůli tomu udělat negativní elixir trady, což se jim vůbec nelíbilo. Ale nějak jsme to zvládli. Dám sem asi Dark Goblina. Já jsem měl poradit s obojím. Elektrovizár to nedá na jednu ránu, super. Dark Goblin, když má strašně málo života, tak stejně dá nějaký ten damage. Otázka je, co má teďka, on má lock. Přesně tak, takže jsem si hezky počkal, až ho tam dá. Teď se dám z karmu a krásně jsme udefovali Gianta. A vypadá to, že si budeme muset počkat do toho double elixíru. Protože týpek nás nenechá zandat nějaký velký push. Teď si sice nechal projít pár skeletonů, ale to nám ten damage moc nedožené. A my potřebujeme další elixir kolektor. Zadám ho tentokrát sem, aby když použije fireball, tak nedal damage tý naší pravý taverce. Přesně tak. Toho Dark Goblina jsem položil tentokrát špatně, protože měl jít doprava, že jo. Ale vyhne se teďka tomu logu
A myslím si, že je čas za náš velký push, kterým tady tu hru otočíme. Použil jsem ten lock, takže vlastně můžeme použít tu skarmu už teď. Předpokládám, že nemá zap i lock. Přesně tak. Giant nedal ani jeden hit a jsem zvědavý, kámo, co teďka budeš dělat proti double witch kombu. Můžeme tady hodit lightning, ale myslím si, že to je hloupost. Je zbytečný. Dáme sem druhého golema. V pohodě. Valkýra mu taky nepomůže, i když dostala buff. Zase si vyplejtva lock, takže si může dát skarmy. Jo. A jeho první tavarka jde dolů. A vidíte, tu máme prostě obrovskou elixirovou výhodu. I když fireballoval náš kolektor, tak je to v podstatě negativní elixir trade, takže si tím moc nepomohl. A díky tomu my jsme mohli zvítězit. Super. Hodně mu tady ještě lightning na hlavní klidně. Good game. Well played. Super. Tak jo, tohle je 2-0 pro nás. Sice je to teda Classic Challenge, která je asi lehčí než Grand Challenge, jo. Můžeme se schválně podívat na ty oponenty, co to proti mně jde, ale bylo to jenom bronzový lidze. Tady vidíte, že to je 3-8. Tady pak měl 4000, což nejsou zas tak silní hráči oproti mně. Ale myslím si, že na ukázku toho deku to stačí. Tentokrát jdeme proti Deepkovi, který je v Gold lidze, takže možná to bude nějaký těžší oponent. A pokud se mu podaří sundat ten náš elixir kolektor, tak bude mít určitě problém. Zahrál Vičku, takže já sem dám asi Lightning. Je to 6-5, ale to tolik nevadí. Aspoň jsme se dostali k tomu elixir kolektoru. A já se bojím, že zandá Hoga s Valkyrou. Takže dám elixir na druhou stranu. Elixir kolektor na druhou stranu a dáme sem Dark Goblina. Oh. A Minera, tak to je překvapivý, to jsem úplně nečekal. Ten elixir kolektor příště musím položit doprostřed. To je škoda. Jak jsem říkal, podařilo se mu zničit náš elixir kolektor, což možná bude menší problém. Že teď pak hraje Gianta, Valkyru, Miniony a Minera. Je zajímavý. Teď je otázka, co tam položit. Zkusím nadát tu Vičku. Myslím si, že tady to mělo být v pohodě. Máme sem ještě lock, který jsem položil zce špatně, ale tu Vičku to nějak sejmulo. Dáme si mi Dark Goblina. Dobrý, Vičky se vyrušej a my musíme položit hlavně ten náš elixir kolektor znova. Ale on nemá toho Minera tentokrát, protože se ho vyplejtval. To byla velká chyba od něho. Dobře, dáme sem teda ten náš elixir kolektor. Dám tady najdvičku proti Valkýře. Protože ta teďka hodně silná, takže si ji nemůžu dovolit nechat projít. A počkáme si, až budeme mít dost elixíru a potom zadáme ten velký push. Týpek hraje lávu s Giantem? Pane bože, co to je sakra za deck? Jsem fakt ještě nikdy neviděl. Když nepočítám draft. Takže to bude hodně zajímavý. Jak to potřeba teďka dát ty blesky na tu Vičku. Dobrý. Bum bum bum. Super. A my bohužel nemáme, tady v tom deku nemáme zap. Takže s golemem to bude problém. Ale i tak si nějak přes to dostanem. Věřím tomu, protože máme tu elixirovou výhodu. Pomněte se na to, už tady máme dalšího golema. A on pravděpodobně bude mít dalšího Inferno draka. Nevadí, dáme sem Lightning. Trošku sice pozdě, nemůžeme se jim bohužel Vičku i toho draka. Ale nějak jsem to tam dal. Uvidíme, jak to projde, jsou tam teďka dvě ty Vičky. Dám sem ještě Dark Goblina. A pokud on to fireballne, tak bude mít problém, já nevím, co má za spell. Má vůbec nějaký? Docela dobrá otázka. Ale koukněte se na to, ten Inferno drak nemá vůbec žádnou šanci. A pokud teďka zandáme toho golema, tak myslím si, že to je GG. Inferno drak se nemá šanci dostat k nám přes ty skeletony. Máme tady ještě tak lightning. Sice trošku pozdě, ale i tak nám dost pomůže. Myslím si, že tady to už nemá šanci oponent obrátit. Good game, well played. Super, další výhra. Tentokrát jsme porazili asi nějakého silnějšího hráče, podíváme se. Na důkaz toho, jakože tady ten deck je silný, tak abyste viděli, že jsem s ním porazil i těžkýho hráče.
4-2, no tak to není zas tak dobrý hráč, no. Ale to nevadí. Hrál ale lávu s Giantem. To je fakt zvláštní deck. Dobře, sebereme si quest. A půjdeme do poslední bitvy. A za to na konci nepokazím. A podaří se mi dát ty 4 viny v řadě. Uvidíme. Zase bohužel nemáme kolektor. Což je fakt blbý. Dám se to Dark Goblina. Dáme se... Dobře, nedáme sem Skeleton Army. Vypadá se Poison zbytečně. Ou, teďka ta bandita dešovala nějak sakra rychle. Rychlejš než jsem čekal. Možná bude muset lognout jeho taverku. Vlastně proto, že se potřebujeme dostat k tomu našemu kolektoru. A tohle bylo hloupý ode mě. Týpek nám asi sebere tu jednu taverku. A dokud se nedokne našeho pumpu, tak je to v pohodě. Dobrý. Gent Skeleton tu taverku odbouchne. To je jasný. Tak ne, 21 HPX bylo, OK. A Pekka by se nikdy neměla pokládat dozadu. Týpek to zjevně neví, takže můžeme zadat velký push na druhou stranu. A uvidíme, jak se s ním poradí. Udělal to docela chytře, že tam dal ten kanon. Pekka teďka se přeměří na tu naši, na toho našeho Gianta, teda na toho našeho Golema. A týpek hraje zase dost zvláštní deck, koukám. Já se vlastně dám druhý elixír kolektor. Ale všichni dneska hrajou takový zvláštní decky. Jsem ještě neviděl. Láva s Giantem a teďka Pekka s Giant Skeletonem. To je fakt hodně zvláštní. Dobrý. Potřebujeme teďka ten elixír kolektor. Ten elixír jakýkoliv. Bohužel ten Giant Skeleton nám zničí. I kus té naší pravý taverky. A teďka je tady double elixír a naše šance tuhle tu hru obrátit. Já doufám, že se to podaří. A zadáme teda tady velký kombo. Bohužel Vička nám předběhla toho Gianta. Teda toho Golema, já si to pořád pletu dneska z nějakého důvodu. A tohle vypadá na prostě prohru. Takže to nesmím otočit. Bohužel. Myslím si, že ten Golem nedá dostatečný damage. No, máme Lightning a Lock, takže teoreticky to pořád ještě můžeme vyhrát. Uvidíme, jak se teďka poradí s tím Giant Skeletonem. Já tam nechci nic přihazovat. Vím, že by to stejně umřelo. Kolik ubírá Lightning? 293. Boom, Lock by měl ubrat dost, uvidíme. Nebo kolik ubírá? Sakra. Tak na poslední chvíli to bohužel nedáme. Tohle je škoda. Tohle je zbytečná škoda. Pokazil jsem to, týpek měl docela counter, měl peku samozřejmě na Golema. A to mě neomlouvá. Škoda, prohráli jsme to. Poslední bitva je bohužel dneska prohra. Co se dá dělat, každý někdy prohrává a dneska se mi ta poslední bitva prostě nevydařila. Stejně do komentů píšete, že vystřídávám vždycky bitvy, ve kterých prohrajou, což je docela i pravda. Takže tentokrát jste viděli moji prohru, jak jsem prohrál tady s tím deckem, ale i tak myslím si, že to je dost dobrý deck, určitě ho zkuste. Funguje, musíte hlavně chránit ten elixír kolektor, to je v podstatě jediný, o co tady v tom decku jde. Tak jo, ale tohle bude asi všechno z dnešního videa. Já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, hoďte like. Pokud se vám nelíbilo, dejte dislike, však to znáte. A pokud jste nový, dejte odběr a uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím, čus.